Jirko, máš radost ze života? No nikdy ne ráno. Radost ze života, no tak člověče, já víš, že v podstatě asi jo, protože kdybych neměl, tak by mi asi o tom nějak víc přemýšlel, ale o tom nepřemýšlím, tak asi jo. Co to znamená, když říkáš, že jsi měl přeharmonizované prostředí vlastně, v kterém jsi vyrostl? Já opravdu měl takový dětství, že ty rodiče byli takový strašně, jako strašně hodný na nás. Otec architekt, inženýr, že jo, tak a matka teda, ona byla dlouho s náma doma, protože teprve jsme začali asi do 103, tak šla zase pracovat do zdravotnictví jako sestra, že jo. Tak dlouho tu práci na dlouho přerušila kvůli nám teda a dětem. No ale to opravdu to bylo, a ty rodiče byli takový, že všechno se snažili nám opravdu dát. No ale opravdu si musím říct, že co jsme chtěli, to jsme měli. No, nebo že třeba naši chtěli řezat, protože já jsem musel být někdy už jako byč, už to nešlo vůbec. Ale já měl takovou fintu, že mi zase nenařezali, protože já začal tak, než mi začali řezat, tak strašně řvát na celý byt, a my jsme měli úzký stěny a matka začala řvát, prosím tě, nebo to uslyší Hernychov, budu myslet, že ho zabijíme. A byl klid. A to mi pak nechal, tak to byla úžasná finta. Ty jsi říkal mi kdysi, že oba dědečci byli dlouhověcí, no. A měli takové zajímavé profese. Jeden byl koňský handlíř a druhý byl no, tak u dráhy, že? No, tak takhle, on, ten můj děda, ten druhý, to bylo ty z matky, tak to děláš potom ke konci života, jo. Ale on byl hlavně, on měl statek, že jo, měli velký v Kláskovicích, ten, a měl hezký jméno, on se jmenoval František Sosna, tak krásný, takový staročeský jméno. Děda, matka se jmenovala Anna Sosnová, tak krásný jméno, to zní hezky, že? No tak on měl statek, no a potom samozřejmě pak nějak to přišel, měli rybník, měli kočího a měli služku, teď byli 4 sourozenci byli. A takže ten se dožil asi 92 let. Ten přežil asi 4 ženy, nebo 5 žen, ten děda. No a druhý děda, tak to byl otcův otec, ten se dožil asi 680 a ten byl přednosta stanice, ten byl na dráze pracoval, jo, takže ten byl různě, vystřídal několik různých drah. A myslím, že po něm, protože lidi si mi tady poklomám takový ten, jakože se mnou legrace občas a takhle, nebo tak jako. A to mám asi po tomhle dědovi, protože to byl takový, aspoň jak jsem slyšel o něm vyprávět, že jsem mu taky znal, ale potom samozřejmě, že byl starý už jenom. No, tak, že byl takový vtipálek, že já chodil do hospod a že byl takový, tam vyprávěč vždycky ze stará nějaká strana, když tam přišel, něco vymyslel. No a dokonce se traduje, že na tom Turnovsku, kde oni bydleli dlouho na Malý skále, jo, tam ty Malý skále do dneška je ta stejná zastávka, stejná ta budova na to nádraží, kde byla taková omítnutá, tak jsem nedávno tam byl se podívat. Mm-hmm. Tak jsem ještě otci vyfotil, aby viděl jo. Tu budovu. Tak to ještě vypadalo. Tatínek žil? No, takže to takhle přesně vypadalo tehdy. Takže tam byl jednou spolužáka svýho, jsem tam navštívil, jeho teda otce. Ano. No, takže... A rodiče se, pokud vím, seznámili ve vlaku? Myslím, že ve vlaku. Ve vlaku to bylo, ano. No, tak to je symbolické. No a ten děda, to byl takový bavič, ten děda, no, to byl takový, to si po něm na ně vzpomínají. Třeba malý Jíra ho znal dobře, to byl ještě, Jíra byl malý, takže menší samozřejmě, a tak se moc dobře pamatuje ještě z Malý skály právě, no a tam dokonce se to vidělo, že snad vyhlásil republiku o 2 dny dřív, nebo něco takové, pak se schovával s praporem někde tam, no, početníci po něm šli, nějaký byl takový věci, on dělal takový kousky, no, tak to mám asi po něm tohleto, protože jinak mý rodiče byli strašně seriózní lidi, takový velmi kultivovaný a takový slušný. Já když si pamatuju, třeba jsem, já taky doma moc nemluvil, protože když jsem něco řekl, tak jsem většinou si dělal srandu a matka to vzala vážně a otec na mě začal řvát, prostě, když víš, že máme na vás pro humor, tak drž hubu. No a bylo ticho. A když jsem někomu volal, tak jsem něco vyprávěl, matka, vidíš, tomu řekneš něco do telefonu a nám neřekneš doma nic, co se děje ve škole, no, pak v divadle, všem tam něco vykládáš a neřekneš nic, no. Říkám, no tak já něco řeknu a budu držet hubu zase. Tak jsem pak držel hubu a byl pokoj. A to jejich manželství bylo asi pevné, že? Jo, to bylo takové opravdu velice dobrý, jako, samozřejmě tam, jako každý, tak vždycky si pamatuju, že třeba otec chodil rád nakupovat, protože matka, jako ona pak byla nemocná, měla atrozu kolen, tak špatně chodila, tak otec chodil jako na ty nákupy, to dělal to jako jinak. A vždycky přišel s tím nákupem a matka, kolik to stálo? To tolik peněz, takhle to stálo, tak a otec vždycky, prosím tě, tak když tomu nevěříš, tak si přišel nakupuj sama, je všecko drahý a tak. No a tak vždycky se pak jako kolem hádání, vždycky bylo kolem těch účtů z toho nákupu. Jo. No a jinak otec pak občas tak uměl nádobí a jinak vždycky matka říkala, ty tady pokuřuješ, nic neděláš, že no si pokuřuješ a čteš noviny, já jsem na všecko sama, no. Tak to je taková Božena Tlučořová. Při té větě se vždycky na matku spelnul, že říkám, tady tu větu, že říká Božena Tlučořová, že nemá nic společného, Božena hyena. Takže to jako to ne, matka byla hrozně hodná.
Ale byla asi generál v té rodině, že jo? Musím říct, že trochu jo, no, že já mám to jako řídil, ale musím říct, že popravu, protože můj otec byl v tomhle tom takový laxní a ten jako, on byl takový pomalejší v těch věcech, jako že než něco se rozhodl, nebo než něco jako něčemu dospěl, že třeba koupíme novou lampu, tak to třeba díl trvalo, to matka už pak musela, tak když už to koupí, že musela vždycky nějakým způsobem do těch věcí dohnat. Tak, jo, nevím, jo, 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 jo. A myslíš si, že v tom vztahu si víc dávali nebo víc vlastně obětovali jeden pro druhý? No já si myslím, že to bylo tak asi propojený, tak nějak jako synchronně docela, no, že, ale musím říct, že jako nám dali hodně a opravdu musím tady říct jednu věc, že hlavně nám dávali určitou vlastně takovou jakoby svobodu, že vůbec přestože každý měl úplně povolání, jak říká matka zdravotní sestra, otec architekt, jo. A když jsem teda se rozhodl, že bych chtěl být herec, a to bylo v 6 letech, v podstatě už. Takže musím říct, že nikdy mě tomu nebránili a nikdy neměli takový řeč, a prosím, že budeš dělat někde šaška, nebo jak to bývá, jak by takový někteří rodiče by řekli, třeba rodiče tohoto typu. Tak v podstatě musím říct, že nikdy jako tomu nebránil, naopak mě jako tomu podporovali, řekli, tak to jo, tak když to chceš dělat, tak jo, tak jako v tomhle byli ohromně jako tolerantní a byli v tom nechávali nám jako v podstatě absolutně svobodný výběr a takže to jo. A asi by tě radši viděli jako typ Zdeňka Štěpánka, že? Než... No tak to věřím, že určitě, protože matka se vždycky přála, abych měl nějaký hezký kostým třeba, abych hrál jako, aby mi to vždycky slušelo. A aby se ti lidi nesmáli. Jednou jsme hráli takovou hru v Ypsilonce a tam byla takovou řezníka, to byla hra Sebevrak. A já jsem se také nalíčil trošku, jakože se mastnej, jako to... No a to matka, když to viděla potom, no to je hrozný, ty tam vypadáš, no se celý tam leskneš, no hrozně vypadáš, prostě, já říkám, to jsem si dělal skvěle, tak to nedělej tam, to se nelič vůbec, to tu vazelínou nebo čím, to vypadá tak hrozně, to se leskneš to vůbec, tam všechny jsou takový upravený, ty tam leskneš jak blbec. A říkala ti někdy maminka takové to, co říkají, jsi, já nevím, ty jsi můj malý hodný chlapeček, hezký, ty máš hezké no, vlásky. No to nemohla říkat, nebyla slepá, že jsem hezký, ale... No jako dítě určitě. Ne, já byl už jako dítě zrudný. No, já měl jednu takovou věc, já měl takhle, já jsem chodil s nohama do mlejnku, já měl nohy, já měl takový stroječek, co jsem musel mít jo. dítě už, protože já jsem chodil strašně křivě a ono mi to trochu zůstalo, proto taky do dneška v podstatě dost šmajdám a proto musím každou chvilku mít nový boty. To je matka vždycky řekla, až umřu, tak si vždycky kupuj často nový boty, protože máš ty boty hrozně rozšmajdaný, což je teda pravda. A já jsem pak měl, protože já jsem hrozně brzy stál v kočárku, to mi jakože říkali naši, že jsem strašně brzy stál v kočárku a že ten doktor prý řekl, ten pediatr, že to je jedno, když jako mám potřebu zdát, tak ať stanu, no. Ale opravdu se ty mi nohy nějak prostě zkroutily, takže pak jsem takový stroječek a pak jsem to musel chodit a pak jsem to teda jako v podstatě srovnalo, ale stejně trochu šmajdám do dneška, no. Jo, no ale takže... stejně si musíš pamatovat na něco hezkého, co ti rodiče říkali, že jo, jako synovi. No co mi říkali... No tak říkali mě, oni mi říkali Iko. Já nevím, já jsem neuměl říkat Jirka, a říkal jsem Ika a oni o tom mi pak říkali Iko. Říkali vždycky Iko, Ikoušku, odkud říkala Ikoušku. No a to je jako, no a pak, já byl tam strašně takový žádlivý dítě, já jsem pak se narodil brácha, bylo dva roky později, na to bylo tak, že třeba tak se samozřejmě věnovali víc jemu, vždycky ano, to, že ho tak museli, pochopitelně, a mě to hrozně štvalo, že pak na tam vždycky chodil a jednou si byl tu na chatě, jsem po něj tak pečoval, furt tam nějak milili, nebo milili, já nevím co, a teď pak podstoupili, takhle odešli a já jsem mu kous do prstů, no, já mu začal strašně řvát. A teďka, co se ti stalo, ládičku, teďka, on řval jak tur, nic neví, a nejenom viděl ten otisk těch mojich zubů, ty hajzle, ty neřáde, přijde pro tebe strašák, tamhle na poli se tě vem a já začal zase řvát, já, tak jsem pak zvali tři dny, bomba, takže to bylo takhle, no tak. Je brácha povahou jiný, nebo byl odmala jiný? No tak myslím, že on byl takový, zaprvé uměl vždycky všechno dřív, třeba uměl vždycky, jako to vždycky ty druhé děti jsou takový, že umí hnedka číst a dřív, už než jdou do školy, on uměl počítat a číst a psát, v podstatě už byl takový napřed hodně, jo, tohle jako, a byl zaměřený jinak, protože on je prostě, že on byl architekt, že jo, takže byl už jako, neměl nikdy problémy s nějakým logickým myšlením, nebo, a to u mě byl velký problém. Mě bavily věci, co mě bavily, to mě bavily, já jsem se vždycky vlastně dělal, co jsem chtěl, musím říct, už od základní školy, takže já jsem se učil nebo jenom něco, a na ostatní věci jsem kašlal. Mě strašně bavilo malování, tak jsem hrozně rád maloval a to mě jako hodiny kreslení mě bavily a nebo když jsme si měli naučit básničku, to pro mě vůbec nebyl problém, to jsem taky hnedka básničku pak řekl a vždycky jsem dostal jedničku v kroužku, jakože to bylo pěkný, jo. No ale pak samozřejmě byly horší předměty, jako chemie, fyzika a matematika, že jo, tak to, no a to si pamatuju, mě chtěla dát pak učitelka 4 z matiky v 9. třídě a to jsem si říkal, ty matky, co všecko pro ty děti neudělají, když moje matka opravdu tam přišla do ty zborovny, klekla na kolena a na koleno prosila tu učitelku, dejte mu prosím vás trojku, nedávejte mu 4,
když ten náš blbec se nedostane na střední školu, on je na práci levo, nemůže doučit, on je na práci levé. A on říká, paní, nebo si máte jasná čtyřka, já tady mám ten průměr jasně 4. Prosím vás, paní učitelko, smilujte se na děti, teda špitové zvody, vy vyděšel na nějakou manuální práci, ono, když on nic neumí takhle. A on by se na tu střední školu, ne, paní, nebo si máte, ale pak opravdu to srdce ty učitelky se nějakým způsobem zlomilo a opravdu mi tu trojku dala, takže díky paní učitelce Hronové jsem se mě stal herec. Jinak bych třeba vůbec se na to nedostal. Vůbec. No. To manželství, které prožili ti rodiče, tu rodinu, kterou jste měli, to bylo něco, co ti spíš mohlo do života dát jako víru v rodinu, nebo spíš nevíru? No tak já si myslím, že spíš asi teda jako vír. Já jsem v podstatě vždycky o těch věcech tak moc jako dítě nepřemýšlel, protože v podstatě jsem měl jako dobře jako dítě, jo. Já jsem vůbec neměl žádnou, že by mi něco chybělo, mě vlastně vůbec nic nechybělo, jo. Já jsem opravdu měl péči veškerou a věci jako... Co jsem si chtěl vydobit, co jsem vždycky vydobil, jakým způsobem, to už jsem teďka tady říkal třeba, ano, jo? Ano. Ale vlastně tak jako vždycky nějakým diplomatickým způsobem jsem si to jako, takže já měl takový tak jako to dětství v podstatě takový jako v podstatě harmonický a takže že jsem o těch věcech jako vůbec nikdy jako nepřemýšlel, když se tomu vracím, tak vlastně můžu říct, že skutečně jako jsem měl jako dobře, jako že jsme opravdu měli takový dětství bez jako vlastně bezproblémový, bych řekl, ano, v podstatě. Ano. Pamatuješ si na některé ženy svého dědečka, když jich měl tolik? No já jsem, no to si pamatuju, tu druhou, to si pamatuju, tu třetí pak, no to, ta byla taková velice, ta druhá, to si pamatuju, to byla moc hodná taky paní a pak nějak taky zemřela, už teda byla dost stará, že? A pak byla třetí a to si pamatuju, to bylo v létě, jsme tam byli v té Volini a byli jsme u tety, u mačené sestry, asi 10 nebo 15 kilometrů od takové vesnice a my tam měli telefon. A odpoledne jsme tam seděli, v tom zazvonil telefon a volal děda a říká, to byla paní, to byla vzdálená příbuzná ty rodiny Mišáku, co mě tu cukrárnu, ty Vodičkově ulici. A on říkal, Mišáková je po smrti. Teď ne, no, když jsme ráno nás vyprovázela všechno ještě. No ona řekla, jestli bych ji nenapravil, tak jsem ji napravil, pak tam něco žuchlo a bylo to. To bylo takhle, jako řekla, tak ona, a byla to asi nějaká mrtvice náhla, že jo, zastala, jo, jo, jo. Jakože, no tak jsme tak přijeli potom domů, tak teďka jsem zažil takový ten vesnický pohřeb. To bylo takový, to opravdu, to jsem poprvé naposled zažil, kdy opravdu jako tam byly ty plačky potom, že jo, teďka, ale mi to přišlo strašně směšný, že jo, v té chvíli, matka mě potom dávala facky, říkala, prosím tě, to nesmějte, špět, no a já teď, no a pak oni ukázali v té rakvi a teďka ona byla taková, jak bylo to léto, to nafoukli, jak se pak ty mrtvoly nafouknou, to bylo hrozně, ty byla taková, no a mi to i tohle přišlo jako takový směšný, no to bylo, já jsem tam zničil celý pohřeb takovýma svýma jako podivnýma protiuchlostnýma, co jsem tam dělal, to mi bylo asi 10 nebo 11 let, tak jsem takový dítě byl. No a to si pak pamatuju, pak se šlo do takhle ten zbytov, ten průvod a potom do nějaký tam ty hospody a pak jsme ještě byli u nás a tak to byl takový typický pohřeb, jak s tím intimním osvětlení. A ostatní babičky zemřely přirozenou smrtí, jo? Ostatní babičky. Tak moje babička se dožila u 4. věku, to byla maminka otce, u nás tý bylo asi taky 1,90, když zemřela. No a ona u nás po smrti pár dědy, toho přednosti stanice vlastně pak bydlela, že v Praze. To bylo asi od roku 69 zemřel děda. To se bylo už na domu. No a ona pak od roku, ona zemřela v roce 75, tak u nás bydlela. No a to byla, ona byla úžasná, ona vždycky třeba, děti mě už na tom světě nic netěší, už abych umřela, pak měla angínu nebo něco, říkala, pane doktore, budu ještě chvilku živá, a pak najednou, no a pak zase, no. Ona dostala pak takový, jako to staré lidi na tohle hodně zemřou, že dostala zápal plic nebo co, a potom ty nemocnici už, jako to takže vlastně pak o tebe pečovali dvě, maminka i babička. No tak babička byla hrozně, no tak pečovali, no tak. A vlastně o tebe pečovali, ale dá se říct celý život, že jo, až do maminče. No vlastně smrti. Matka, no tak matka zemřela vlastně. V 81 ano. letech zemřela, asi v roce 92 nebo tak. Ne? No. A ta péče se vymykala z běžné péče maminek, že jo, v jistém věku už. Prostě maminka ta tě oblíkala, ta tě málem krmila. No matka, to byly scény, potom, když mě třeba bylo 25 let, tak ona šla se mnou do domu mody a řekla, tady kabát pro chlapce, já myslím, že mě na ně mrtvice, to byl takový trapas. A teď tam ty prodavačka se tak dívali, říkala, no, to je asi nějaký debil. Ty prodavačka říkali, tak jako tak nám dali asi 3 kabáty, samozřejmě a jeden se mi nelíbil. A matka, tyhle byť takové hezké, říkám, ten se mi nelíbí. Tak to byla nesvoboda určitá. No a pak nakonec jsem se vždycky prosadil svou, že jsem se skoupil, jaký jsem chtěl já, to je jasný, že.
Ale vlastně si tohle té mamince umožnil, aby se o tebe starala až vlastně do toho konce. No, ona už by se ráda skoro nestarala. Já mám pocit, že bych řekla, tak jo, už se bože, ať už je pokoj od tebe trochu, že, ale že to řekla tak možná jenom tak trošku, jako že to nebylo jako úplně tak jako vážně mínění. A já myslím, že to svým způsobem ona vlastně jako měla jakoby pro co tak trochu ještě žít. Jo. Protože otec, ona dlouho pracovala, ona skoro do 70 let matka byla zaměstnaná jako zdravotní sestra. No otec taky dlouho pracoval, on přesluhoval taky dlouho jako architekt, inženýr. A takže dost dlouho pracovali, že jo. Takže, no a potom vlastně brácha ten se odstěhoval velmi brzy, takže z domova, tam pak už měl rodinu. Takže vlastně měli takový. No a samozřejmě to zase mělo svý taky stinný stránky v tom, že vlastně mě pořád neustále jsem byl pod takovým jako dohledem. Já jsem pak už si zařídil takový ateliér, jenže pak začali být rodiče nemocný a už jsem ten ateliér vlastně ani nepotřeboval, protože jsem se musel starat zase o rodiče, tak jsem pak vlastně už mi byl v podstatě na nic, jo. Když jsem si zařídil ten nebytový prostor. Ale pak třeba to byla taková situace, že já jsem byl jenom na Silvestra. To byla scéna hrozná. To mě bylo takové, kolik mě mohlo být, no to je takový. Tak 15 let, asi co to je. Před 15 lety jsem přišel takhle večer, asi v 8 hodin večer, a už jsem tak něco někde vypil, tak to už jsem jako tak byl jako vlál trochu. No a přišel jsem a že chvilku jdu jenom se pozdravit s rodičem a že pak ještě někam vyrazím. A naši říkali, ne, ty jsi mě napitej, ještě tě porazí auto, už nikam nepůjdeš. Já říkám, to teda půjdu, nepůjdeš. A teďka byla strašná scéna, teď zamknul dveře, mal mi klíče a řekl, počkej. A já jsem měl doma nějaký peníze, vzal jsem 5 000 a hodil jsem to z okna. A jako jsem teď hodil z okna 5 000 a musím proto jít dolů, protože to někdo ukradne. Jo? A matka, to, že budem tak věřit. No samozřejmě jsem to opravdu hodil a nikdo mi nevěřil. No a pak až ráno jsem tam šel, samozřejmě 5 000 tam nebylo, jo. Takže a to byly peníze. Ne, neodemkli. A to teda ti řeknu, to byly peníze v té době, před těma 15 lety. Takže ty jsi vlastně ve svých 35 letech nejméně, když říkáš, že to bylo 15 let zpátky, jo. No, to mi tak bylo 35. Tak 35 si musel zůstat na Silvestra doma, protože tě rodiče zamkli. Představ si. Já to jsou nevýhody toho, že pak a dokázala ses někdy vymanit tady z té péče? Ale v podstatě nebo jo, já jsem 7 let vlastně žil v Liberci, jo. Já jsem jezdil tam sem do Prahy, jsem jen tak dojížděl, že jo. Já vlastně, tam hrál v angažmá. Já měl přechodný bydliště v Liberci, takže jsem vlastně tam jako se vymaňoval velmi často teda. A byl jsi schopen někdy třeba v takovémhle sporu o Silvestra, jestli odejdeš nebo neodejdeš, jim třeba něco vyčíst nebo jim říct, jako jiní lidi v mém věku? No to jo, to jsem řval hrozně, já jsem teda cholerik. Často, tak ne často, ale se opravdu teda to musí jako už jako bejt, ale tak se naštu a pak to teda lítá, jo. Tak to jsem hrozně vždycky měl strašně, vždycky jsem ustropil vždycky strašnou scénu, co si to dovoluje a takhle a teďka naše ještě, no my se tady o tebe staráme, no samozřejmě to bylo dvojsečný, jo. Zdálo se ti, když třeba maminka umřela, že to tatínka nějak změnilo? Nebo že se mu změnilo? No změnilo to bohužel k tomu, že vlastně se pak roznemohl on, protože on měl Parkinsonovu nemoc, což je taková nepříjemná nemoc, jo, to, že vlastně pak skoro potom, krátce asi rok a půl potom, co ta matka zemřela, on úplně přestal vlastně chodit. A to je všechno psychická záležitost, to je nervová věc, jo. Takže vlastně potom to na něj tak jako dolehlo, že vlastně pak už skoro nechodil vůbec, tak on jezdil vždycky na různé rehabilitace, vždycky jednou za rok do vinohradské nemocnice, kde se tam o něj skvěle staral tým těch doktorů, tam vždycky byl tam tak těch 3 neděle, jo, tak 2x za sebou tam byl vždycky po roce, tak tomu třeba trošku vždycky pomohlo, pak ještě k nám chodila taková sestra rehabilitační jedna, která v podstatě s ním tak jako trošku chodila, no ale potom mu opravdu už jako nemohl, tak pak už ani nechodila, protože pak už, on nechodil, tak ona taky nechodila, takhle by to Takže pak už vlastně byl odkázaný jenom na to, že teda, ale musím říct, že otec umřel, teda bylo mu 87, umřel předloni a musím teda říct, že v podstatě měl krásný stáří, v podstatě, jo, protože on měl dost peněz, on se svýma přídavkama, ze všema měl větší penzi, než já plat v divadle, musím říct, teda skutečně. Takže on v podstatě akorát tím, že teda, já jsem staral o něj staral s paní Čejkovou, která mi pomáhala a do dneška pomáhá doma. A taky ti Olda prý říká Čejko. Takže vlastně tu péči měl veškerou vlastně teď a tím, že měl dost peněz, tak on kouřil kamelky, pil Baileys a Plzeň a koukal na televizi a četl si knížky o ufonech, to bavilo hrozně a on o horolezectví a o horách, taky jako mladý, lezl po skalách a po horách. Takže on vlastně myslím měl velice dobrý stáří a tak měl vlastně, to jsem říkal, no takhle bych chtěl taky dožít, když se na to, k tomu vracím. Smrt měl milosrdnou? Já myslím, že jo, já jsem u toho nebyl, protože jsem za mimo republiku, byl jsem daleko, byl jsem v Americe, jo, takže on zemřel vlastně tím, že dostal nějaký silný horečky a ten organismus, který byl oslabený tím Parkinsonem a vším, tak vlastně už nedovedl se zpamatovat a vlastně takže byl asi 2 dny bezvědomý, takže vlastně už ani pak to, myslím, ty nemocnici nevnímal. Ale bylo to vlastně, on byl asi v nemocnici 4 dny, no, takhle krátce v nemocnici a v podstatě, ale bohužel se mu to jako
byl pryč, no, což bylo teda pro mě takový, že jsem v Americe a teď jako nemůže mu člověk pomoct a půjde jenom volá domů a co se děje, tak to si pomoct, to byly jako chvíle hrozný, no. No a pak teda čekalo se s pohřbem, až jako se vrátím, takže pak byl pohřeb, až jsem se vrátil z té Ameriky, potom asi za 14 dní. Vzpomínal on někdy na maminku? No jo, takže jako... Povídali jste si spolu třeba? No, vždycky třeba říkal, z toho by máma měla radost, že jsem třeba měl nějakou dobrou kritiku někde, nebo že jsem dostal nějakou cenu, co už vlastně matka nezažila, že jsem dostal toho českého matera, nebo cenu Tálie, takže to jako vždycky si vzpomněl. Já samozřejmě jsem si vzpomněl, že bys to taky měla radost. No. Mm-hmm. A to jsem si vzpomněl, když otec, ta brácha dostal loni vlastně cenu za architekturu, takovou dost významnou. Takže to se to nedožil, ale ten by taky z toho určitě měl velkou radost, protože vlastně otec byl architekt. Takže. Věříš, že to třeba nějak ví? Uh-huh. Jo? Myslím, že jo. A jaký máš vztah třeba k Pánu Bohu? Kladnej, jo. No. Ty jsi přečet, já teda znám málo lidí, kteří přečetli tolik knih, jako si ty. Čet si Bibli někdy? Nečet jsem, ne. Bibli jsem nečet, musím, jenom třeba kousíčky, ale viděl jsem řadu těch různých filmů a čet jsem, o těch věcech jsem dost čet, jako o víře, o těch věcech, takový jako třeba jako pojednání různý. To znamená, že to téma ale nějak zasáhlo no, asi, že to zajímá, řešil? No, velice. A zajímá tě to jenom jakoby kulturně, ne, nebo i vyloženě osobně? Ne, jako osobně, velmi osobně, no. Já vím, že jsi mi říkal, že se ti zdálo o smrti maminky, že jsi točil někde... No, to někde... jsi měl takový zvláštní sen. Jenom nevím, jestli je to, co chceš říct ty. Teď, jak jsme byli v Americe, tak jsme třeba jeli autem někde tam v té poušti, že daleko, a já tam neřídím, tak řídil, myslím, že Olda nebo Mirek Kořínek, a já seděl vzadu a vždycky klimbal, že jo, tam byli v tom vedru, tak jsem vždycky pospával tou cestou takhle. A najednou jsem měl sen takový, jak vyprovází matku z nějakého domu, a že to bylo ve Štěpánské ulici, proč ve Štěpánské, to nevím, jo. A vyprovázal jsem z nějakého domu a teď jsem se s nějak rozloučil a já jsem zpátky šel do toho domu, jo. Jenom jsem podemknul dveře od toho baráku a ona došla do ulice. A pak jsem si vzpomněl, že ještě něco mám říct a otevřel jsem znovu ty dveře a najednou koukám a teď jsem ji neviděl ani na jedné straně ulice, ani na ty jedné. A říkám, kde by byla, teď odešla, teď musela odejít. A teď byla taková mlha, byla jako, tak jako se smrákalo a takový jako mrholilo trochu, že jo. A najednou říkám, kde by byla, a v tom se vozilo, Jirko, já jsem tady, v nebi, prosím tě, hlavně se pořád v oblíky a nedělej pořád ze sebe šaška. A to tak ti říkávala za života. To mi říkala za život, to. Tak jsem se pak probudil v té pouště a říkal jsem, no tak to je zvláštní. A věříš, že opravdu někde to oko je? Jo. Asi rád, že to tak je? Já jsem rád, no. Já jsem rád, že to tak je. Ono jako třeba to může působit jako, že si to tak jako nějak vysním a že to je takový pocit, že to je takový pocit, jako určitě, že mám takovou jakoby určitý zbabělosti takový, že já si aspoň říkám, že to je takhle a že to třeba si nepřipustím, že to je jinak. Já nevím, co to je, ale já jsem si to takhle jako, tak si to myslím, no. Prosím tě, maminka, co si myslíš, že byl ten motiv, proč si přála, aby si nezůstal sám? Že měla strach, že se o sebe nedokážeš postarat? No jo, že se nemůžu postarat po sebe, ale to bylo hlavní důvod. Ale ty se dokážeš, že se Dokážu. Jednou si mi ale říkal, že to přece jenom to rozhodnutí, jako zůstat sám. No to ještě... V jisté době tě to trápilo, jako myšlenka rozhodnout se být sám a na celý život, že jsi se tím zabýval, ale že přece jenom to v tobě zvítězilo. V čem jsi pochyboval o té cestě? No ne, tak jako... Protože si pak jako člověk, jako půjdu mu každý říkal, prosím tě to, když potom na starý kolena, tak budeš sám a to jako ti nebude, že pak se třeba o tebe neumí, nebude moc někdo postarat. A já jsem říkal, no tak to je možný, že opravdu na jednou člověk tak zůstane. Ale pak jsem si říkal, ježišmarja, tak co jako když v podstatě, když já se můžu našetřit na nějaký solidní domov, ústav, to si našetřím ty peníze, to si šetřím teď. Jako vážně? No, takže budu mít opravdu potom, když opravdu už bych byl opravdu starý a nemohoucí, že jo, což se teda může stát, tak to se stane. No, jistě. A tak jsem si říkal, tak si našetřím na nějaký takový ústav, no a tak tam pak půjdu a tam se za ty peníze budu mít nějakou nastandardní péči, že jo. No a než si říkám, než otravovat svý děti a nějaký vnuky a než prostě, abys měl takový pocit, jaký od toho. Já nějak pro mě oce to bylo trýznivý třeba, když on si chudák myslel, řekl, promiň, že takhle se o mě musíš, a řekl, promiň, a řekl, to by vůbec, co by se omlouval, to je úplně přirozený. To ti říkal tatínek. No, on mi to říkal, že jo, to asi hrozně trápilo, že já s ním mám takovou práci a takový jako to, ale to
to já vůbec tak nebyl samozřejmě, že on si tak, no a to já si pak říkal, já si tohle pak myslel, tak to takhle, tak to bych nechtěl, no, takže tam personál za to bude placený. No a tak a já si budu tam prostě, budu tam sestřičky, doufám, že mladý. A... Ale přitom já vím, že ty si vážíš těch několika málo manželství, které vydržely právě na to stáří. No jo, to si vážím strašně, to je úžasný, to je a taková instituce, vydržet celý život jako ve svazku, to, je, to chce takový odříkání, takovou toleranci, takovou moudrost, takový, no to chce takových věcí, že na to bych ani já neměl snad, to si říkám. Ty jsi si nepořídil do života v podstatě hodně věcí, které máš ale rád. Například máš rád děti, zvířata, ale to všechno vyžaduje jistou péči, odříkání. No, no, jsi no. Sobec? Ano. Ano, velký. A velký. Egocentrik jsem. To si všimněte, že na divadle, tak já vždycky musím jít na Forbinu hned a tam to všechno nechám vzadu. A to je samozřejmě s kolegou z toho dělá legraci, ale něco na tom je, že já strašně rád jsem jako středem pozornosti a to vím, že už jsem jako ve škole jako dítě, tohle měl v sobě takovou tu exhibici. To mě už jako bavilo strašně, když třeba jsem mohl nějakým způsobem někde jako vyniknout v něčem. Jo? A to bylo třeba v tom, že jsem dělal za sebe toho šaška, jak matka z toho nebe naměřovala, ať už nedělám šaška. Tak to už bylo, to moc dobře věděla, proč proč to říkala. Protože já si pamatuju na, třeba já jsem, někdo řekl nějaký vtip ve třídě při vyučování a teď se třída zasmála, no a já jsem se zasmál schválně o chvíli pozdě, zasmál jsem se asi minutu, jo, a smál jsem se prostě pozdě a teď učitelka, teď ještě začne smát znovu, jo, a učitelka mě kouká, říká, lábo, ty jsi ubohý, ty jsi ubožák, já říkám, já vím, no, a byl jsem z toho strašnou radost a hrozně se mi to líbilo, to že jsem byl právě středem, chtěl, středem pozornosti chvíli. Mm-hmm. No a to si pamatuju jako dítě, já jsem strašně byl rád, když nám chodila návštěva třeba, že? Nebo když naopak my jsme šli na nějakou návštěvu, protože já jsem rodiče absolutně vyváděl z míry a to mě taky bavilo děsně, protože naše rodiče taky kultivovaní lidi a já jsem přišel někam a teďka jsem první, co bylo, že jsem začal vyprávět nějaký nesmyslný historky, ty jsem si vymýšlel a úplně absurdně a teďka ty lidi se smáli ta, a matka, prostě toto plácáš za pitomosti, to je blbec, to je dělá, ty si dělá legraci jenom, prosím tě, teto. A, nebo si pamatuju, že přišla teta a matka říkala, dělám chlebíčky, ne, aby se na to vrhli, jak nenajedený. Jo, hnedka na ty chlebíčky. Samozřejmě, co bylo první, že přišla teta, chlebíčky byly na stole a mě takhle začala ty slina. Co je, Jiříčku? Nic. No co je, Jiříčku? To... A matka, co je? Mám, bych si vzal chleb, maminko, můžu si jít chlebíček. A tak, tak si vím, co děláš. Ty jsi říkala, že nesmíme, já už jsem cidi nejedl. A teďka ta teta koukala na ne. A prosím tě, to dělá šaška tady, když prosím tě, víš, jaký on je. No, tak tohle, já jsem dělal takhle věci, jo, a rodičům, tak ty se mě měli teda velkou radost, musím říct. Já se vrátím ještě k tomu sobectví. Nenarůstá to právě s tím, čím díl si sám a děláš narůstá. Si věci jenom podle sebe? Ano, narůstá, je to čím dál obludnější. A tím je i menší pravděpodobnost, že by si byl schopný se někomu přizpůsobit. To je strašný, jak člověk stárne. Protože já už nesnesu ani sebe v tom bytě. To je strašný, opravdu, kolikrát. Skutečně. K těm dětem. Ty máš děti hrozně rád. Já je mám rád chvíli. To řekl Poloček větu, miluju děti minutu. To je jeho slavná věta a já si nevím, když... Já mám rád, že jsou takový roztomilý. No ale ne, že bych nějak tomu nějak se učil toho, jak to umět. Prostě nějak to asi ve mně je, protože já jsem sám takový asi dítě. Pořád dítě, hravý. A tak asi, a děti to vycítí. Jo. Asi nějaký způsobem. A vždycky docela ke mně se ty děti tak vždycky jako hlásí a vždycky jako... ale nevím, jestli mě to bavilo, jak dlouho, to je to. Ale přece jenom nikdy tě nenapadlo, že vlastně tady nebude tvůj pokračovatel, někdo, kdo na tebe bude vzpomínat. Nevadí. Ty ještě, když jsem mluvila o tom, že si vlastně nepřipoutáváš k sobě závazky, tak to se týká i hmotných věcí, že jo? Ty z toho důvodu vlastně nechceš auto, nechceš dům, nechceš, aby ses o to nemusel starat. Přesně tak, protože jakákoliv majetek člověka znesvobodňuje a dělá ho vlastně svým způsobem nešťastný. Já si pamatuju, já jsem si koupil video, to jsem byl jeden z prvních, který video vůbec měl, jo? Betu ještě, to byl Beta, ten Betamax. A vím, že jsem si to vezl domů, jak dítě jsem to měl zabalený v takovým, já jsem to měl v takovým ještě opravdu, v takovým, jak když to bylo z porodnice, protože jsem to měl v takovým, aby se to, protože jsem to vez, mi to kamarád vez autem, aby se to neotlouklo, že jsem byl takovým opravdu, takovým peřince jsem to měl, víš, takovým ještě uvázaný to bylo, aby, takový jako dece, skutečně to tam bylo, jo. Já jsem takhle přines domů, v náručí. Ty mi to zainstalovali, bo já jsem nešíka strašný, opravdu to matka mi opravdu, že jsem na práci levej totálně. Tak jsem to tam zainstaloval pěkně a já najednou druhý den nebo za dva dny jsem odjížděl na 10 dní asi na chalupu. A já denně volal domů, jestli mi to někdo neukrad. A matka
vždycky řekla, zatím ještě ne. A to už jsem říkal, vidíš, už něco máš a už máš starost. Nemí to video, tak už to nenapadne volat domů, jestli ti to neukrad někdo. Ano. Takže tam to začíná. Takže já protože třeba pro mě auto je absolutně zbytečná věc, protože auto v životě nemám. Za prvé, já jsem velmi rozptýlený člověk a já vím, jak kdybych řídil, co bych způsobil, to už byl několik let zavřený. Tak bych určitě někomu zničil život. Protože já jsem člověk, který je velmi takový roztěkaný, myslí na něco jiného a najednou by třeba opravdu zapřičinil při tom řízení nějakou nehodu. To si myslím, jo. Takový bych byl asi řidič, takový. To je jedna věc. A za druhý, pro mě auto vůbec nemá smysl mít, jo. Ke svému životu, jak já vedu, auto vůbec nepotřebuji, protože za prvé celkem bydlím v centru města. Před barákem stojí tramvaj, která mi doveze k tomu divadlu. To je taky pravda. Teďka zase zpátky z divadla za tramvaj, když jezdím filmář, to mě vozí filmáři, jo. Pokud jdu na víkend někam nebo na chalupu, tak to se s někým vždycky zvezu, který tam se mnou jezdí, tak to mě veme autem. No a jinak v podstatě pro mě to auto a v noci, když tak jedu taxíkem, že jo? Nebo když spěchám, tak jsem taky to taxíkem někam nevýjimečně, když jako... Takže v podstatě pro mě to auto opravdu nemá tím, že člověk nemá rodinu, že nemusí vozit děti někam nebo takhle, tak to v podstatě vůbec je nesmysl. No samozřejmě, ale pak takový člověk si někdy uvědomuje, že si ho někdy to auto přeje, když třeba stojí na refíži tramvaje, čeká na tramvaj a teď, to se mi stalo teďka zrovna v létě, tam má takový dva zážitky. Jsem čekal na tramvaj tak 8 večer před barákem, takový hezký den letní, soumrak, pár lidí na refíži, že jo. A v tom tam byla taková starší paní, no tak starší asi já, jako ve věku, mým věku byla ta paní. A takhle tam stála na té refíži vzadu a byla taková totálně opilá byla, jo. A nebyla to typ takový jako ženský, která se na tu byla docela hezký, protože asi něco slavila, prostě jsem opila někde, no. A začala tam ty lidi opruzovat, otravovat, je tam ty lidi na té stanici takhle. A já říkám, bože, ta baba nejde ke mně, to by bylo strašný, že by mě viděla. Taky jo. Už mě uviděla a už se ke mně hnala a rombraka a pat jsem takhle a já jsem byl úplně jako vytočený, já to nemám rád. A tak jsem jako říkal, ona říká, posloucháš, že? Já říkám, neposlouchám, ty mě budeš poslouchat, já to tě nebudu poslouchat. No a to jsem tam dost jako vytočil a mi to bavilo i vytáčet tu ženskou, že? A teď říkám, bože, ať už jede tramvaj. Teďka přijela ta tramvaj, otevře se ty prostřední dveře, já do ní lezu a v tom je ta ženská tak nakopla do prdele, že já odlit až nakonec ty plošiny, tam se rozpře, takhle jak široký, takhle jsem se tam natáhl, ale víš, jaká byla moje reakce? Já jsem začal strašně smát, to bylo strašně směšný, ty lidi, já jsem si žil do pozici těch lidí, co tam sedí v tom klidu, večer ty tramvaje, jak někdo prostě vlítne do tramvaje a letí prostě po břiši až na tu zadní plošinu, jo. A to mě tou lodičkou tak nakopla, naštěstí nenastoupila, tam nastoupila taková starší dáma a to jsem slyšel, jak říká, no to je nehoráznost, no to je taková ostuda o takové ženy toto udělat, no to je něco tak nehorázného, to jsem nezažil, takovou hrubost. Ta byla úplně ta paní pohoršená, já jsem se smál jak blázen, ale. No a to jsou pak takové věci, že člověk lituje třeba, že nemá to auto, anebo potom se mi stalo asi za 14 dní potom, jsem čekal tam na té refíži zase, takhle na tramvaj večer, a šla taková blondýnka, já jsem se po ní otočil, taková hezká ženská, a načešli jsem z druhého chodníku, mistře, takový hlas, mistře, směřte si tlak, strají, koukal jak vlčák. Takový dědek tam mi začal zvát tohle, no tak si představ, že to bylo taky, tak jsem si dělal, že se mě to vůbec netýká. A ten chlap za mnou, teď mi začala tam něco na mě ještě řvát, ty lidi se na mě koukali, začali se tam chechtat, že jo. A ženská to už dávno někde šla. Když se tě zeptám, jestli jsi někdy v životě zažil pocit konkrétní závisti vůči konkrétní osobě, tak můžeš opravdu říct s čistým svědomím, že ne? Asi opravdu můžu říct, já třeba jsem záviděl, že jsem viděl nějaký bezvadný film a nějakýho herce skvělou té roli, tak jsem mu tak jako tiše záviděl tu krásnou roli, kterou hrál. Jo. Tak to třeba, když vidím Roberta De Niera nebo Al Pacina, některých kreacích vynikajících, tak to jako tak tiše říkám, no to je fanta, to třeba si takhle někdy. Tohle třeba jo, ale to je taková ta závist, ne, taková ta obecná, ale opravdu můžu říct, že tohle vlastnost, jak mám řadu špatných třeba vlastností, tak tady to vlastnost závisti, to jsem v životě neměl. Taky nemáš rád spory, že jo, konfrontace. No a to je další věc, já jsem člověk v podstatě takový, že radši všecko řeším nějakým smírem nebo nějakou diplomací nebo nějakou takový asertivním chováním, jak se říká, jo. Já nerad se dostávám do konfliktu, do nějakých vyhrocených jako věcí a to spíš jako to vyřeším vždycky nějakým způsobem, ale v podstatě nakonec si stejně vždycky udělám to, co nakonec chceš. Chci já, až na pár výjimek, to by jako výjimky, ale do dneška těch výjimek lituju, no, tak to bylo taky z blbosti kolikrát.
Máš silný svůj vnitřní svět, v kterém si žiješ a v kterém si sám se sebou probíráš věci. No. A to se mi zdá, že je u tebe evidentní, že to je to, že ty vlastně pořád plaveš i na té ulici, i na té vlastně... No to se stane, že jdu a najednou někoho třeba potkám a já vůbec nevím, a pak třeba někdo říká, člověče, ty jsi šel úplně, jsi byl zamyšlený, já tě ani nezdravil, protože jsem říkal, že to má cenu vytrhovat. Ano, no, a o tom že, mluvím. To asi jo, to, že já, co se odehrává v těch snech? Člověče, no ne, to ani nic není. To, nebo nejsou, to nejsou sny, to je ten... To jsou spíš takový jako... Ne, úvahy ten, nebo... No ne, takový... Hrgo, co teď ještě musíš udělat, co musíš koupit? Takhle i tohle jo, ta funguje. Jo. Takový ten, to se nadám učí, tomu se říká nezveřejněný vnitřní monolog a zveřejněný vnitřní monolog podle Stanislavského, to ano, se do dneška učí. A je, to je taková metoda, že prostě to, pan profesor Spáčil nás to učil, že jsme se sedli a teď jsme začali mluvit, jo? Že třeba, no tak teďka musím zajít za Karlem, pak musím za Zdenou, pak si musím omluvit, že jsem to včera nestihl. A takhle se takový proud vědomí, co vlastně člověk pořád má, ale to jsme jako sdělovali nahlas ty věci, jo? Ano. A potom jsme to zahráli jenom jako němně, jo, celou tu scénu, tak to se učí na škole. A přesně o tom mluvím. A to já mám takový proud, to pořád mi v té hlavě něco jde, ale to jsou spíš takový věci, jako to není ani tak snění, jako spíš, co mě jako čeká, kam musím jít, nebo co ještě musím zařídit, nebo kam bych šel případně večer, nebo co... Z ničeho nic napadne nějaká věc, třeba do těch našich pořadů improvizovaných, co děláme, to mi napadá v nejhodnějších chvílích. A ve frontě třeba, nebo někdy čekám, nebo někde stojím, nebo na té refíži, nebo v tramvaji, něco mě najednou napadne, z ničeho nic. A tak jsem si řekl, že spořím diktafon, a jak jsem si opořil, tak mě nenapadlo, a jsem se zahodil. A... Když mluvím o těch vnitřních monolozích, v tobě je ještě jedna taková zvláštní záležitost. Ty pořád mluvíš a mluvíš rád a hodně a vyprávíš příběhy a všechno, dokonce všechno vykecáš, když se domluví nějaká recese, tak největší strach je, aby to lábus dopředu nevykecal ještě, než se to stane. Jo. Na druhou stranu, ty jsi veliký introvert a některé věci nikdy neřekneš. Jo. To je pravda, no, že jsem takový protikladný člověk, to je pravda v některých věcech. Jo. A že máš zvolenou vždycky tu jednu stranu tváře, kterou ukazuješ. Kterou jako víc ukazuješ, vždycky víc ukážeš toho směšného, toho drsnějšího, toho primitivnějšího, toho jednoduchšího. No, jak kdy, ale taky, víš, mu to záleží, jak, jako, kde mám tu příležitost to ukazovat, ty věci. Když se mi někdo zeptá v rozhovoru nějakou veselou historku, tak když se slyšet veselou historku, tak ji má jako veselou historku, ale když pak se mi zeptá na věci, jako třeba ptáš ty nebo takhle, tak to pak zase je jiný. No tak to záleží, jak si to, kdo co chce jako ode mě jako slyšet, no tak to záleží na tom, jak ty lidi se zeptají, takhle. Není tam i obava z toho, že zásadně co nechceš v životě brát se vážně? No, protože já si myslím, že tím, že se lidi berou moc vážně, že takhle to vypadá pak ten svět taky, bohužel. To si myslím, že to jsou takové vlastnosti, protože já mám strašně rád lidi a já to taky v sobě, že teď se sebe opravdu dovedou dělat srandu, zesměšnit se a přiznat chybu a nebýt pyšný. To si myslím, to je hrozná věc tohleto a to málo lidí strašně dneska umí. Když se tě zeptám, co pro tebe znamená slovo bolest a nemyslím fyzickou bolest. Zažil jsi někdy psychickou bolest nebo pocit, že víš, jak to vypadá? No, zažil taky, asi určitě, no, to zažil. Ale já mám takovou povahu, že já třeba ty věci snažím jako nějakým způsobem jako co nejrychlejc, je to dobrý vědět, taky to je to, když hraješ, tak to musíš, to, ale já se snažím co nejrychlejc těch věcí zbavit. Já třeba se mi ptají lidi, nebo když třeba jsem se stěhoval do nového bytu, tak to nestýská se těch bytě, ve vteřině na to zapomenu, že jsem bydl někde jinde. Ve starém bytě celý život. Já taky, že ten byt nebyl taky můj, jo, to je jasné, že to vlastně byl byt rodičů, to je, jo, tak, ale já okamžitě se přešel tu na ten novej byt a na tu novou ulici, kde teďka bydlím a už doufám, budu bydlet celý život, už bych se narad stěhoval teda. A já jsem tohle tom absolutně, jak jsem třeba sentimentálně, třeba brečím v kině, na nějakém filmu mě dojmou takové věci, to já dojímají a hlavně filmy, divadla ani moc nevím, proč, ale filmy mě hodně, nebo knihy dojmou, takže to jako to třeba jo, ale tady jako tady k těm věcem a takhle k sobě jsem absolutně nesentimentálně, absolutně ne. Okamžitě zapomenu, že jsem bydl celý život v jiné ulici a okamžitě se přizpůsobuju novým věcem a naopak já ani třeba nemám rád, musím říct, minulost, jo. Mě spíš vždycky zajímá teď, ale nebo co bude, co jako do budoucna vždycky radši. To, co už bylo, to jako i v práci, to už bylo, jako že už to bylo a teď musím znovu a to je daný i tou mou vlastností další takovou nepříjemnou, že jsem strašně netrpělivý člověk. A to je spojený s tím jídlem. Já strašně rychle jím, já třeba začnu číst
novinou, už bych chtěl mít honem přečtený. Jo, nebo zatlučíš román, už to mít dočtený. A myslíš si, že díky tomu, že opravdu žiješ ten život hodně sám za sebe a podle svého, že se vyhneš mnoha bolestem, které by tě jinak potkali? Jo. Jsi si toho vědom? Ano, to myslím, že jo. A to je ten zisk z té svobody? Hm? Asi jo. A daň za to je jaká? No tak, že třeba pak řekneš, a to, že taky pravda, že třeba potom to je po mně nic nezbyde. Jako žádný třeba potomek třeba, že jo, nebo takhle žádný. Nechybí ti v životě, že nemáš komu říkat miluju tě večer a on tobě? No čeče, nevím. Já vlastně, já jsem to, no ne, že bych byl sobě, že by to, sobě to neříkám. To je jako, ale já ti řeknu, já přijdu kolikrát domů. A já už jsem tak unavený za ten celý den, že jsem rád, že jsem rád. A že nevím, jestli měl sílu to někomu říkat, kdyby tam někdo vedle mě byl v tom bytě, víš, po tom celým dni. Že jako, já vím, že to třeba jako něco třeba najednou v tom životě člověku chybí, když třeba byl, že nemá vedle sebe takovou nějakou milující bytost, jako třeba byl mý rodiče, jo. To jsem měl různý takový lásky, že to pak vždycky skončilo tím, že jsem byl v Liberce, že pak jsem nezjel málo do Prahy a takový. Nebo babička byli... řekla tvé nápadnici, co je maminka jako, v lázních, to nám i kouše krásně pije mlíčko. Mlíčko. Tak to bylo nekonec vztahu. Ale to jako, ale v podstatě ti musím říct, že jako, mě to v podstatě nevadí, že to neříkám nikomu, ne. Je to zvyk. Je to zvyk. Je to zvyk, no. No to... to mi řekla ta jedna, že jsem si to vymrzák. Opravdu to mi řekla jedna dívka. To jsem... Já vím, že vždycky maminka, když, že jsi mi říkal, když jsi přišel domů, takže svítila lampička na stole, že ti vždycky zapínala. Takže ona i čekávala na tebe, že jo, než přijde. No, tak už někdy se nedočkala, někdy se dočkala, teda musím říct, ale někdy se... No pak... Vždycky, kde jsi byl, to byly scény. I ještě třeba těsně před smrtí? No vždycky to bylo pořád to samé, takže v podstatě vždycky taky musíš tak dlouho někde být, vždycky musíš zavírat podnik. Ještě k té lampičce, víš, nikdy tě nenapadlo si třeba zapnout to světýlko, aby když jdeš domů, aby tam něco svítilo, nebo aby tam nebyla úplná tma? Člověče, nenapadlo, tohle mě nenapadlo, já tam mám... takový zvlhčovač a ty jsem furt zní, to mi koupil pan Číko, jak k Vánocům, co tam neviděl? Ne. A to zapneš do proudu, a protože kvůli vlhkosti vzduchu, to je takový, jakoby, to jsou takový kytí, taková váza velká, tam jsou takový květináč a tam je takový kamínky a tam jsou takový jako kytky, jako jsou to vlastně umělý kytky, ale vypadá to tam velice pěkně, jak, skoro jak ikebana, takový trochu. A má to takový pramínek a tam teče, když to zapneš do proudu, tam teče voda, jo? Jo. No já to teda na noc vypadám, já musím být absolutně ticho, já nesnesu jakýkoliv zvuk v noci, jo. Já mám třeba krásné hodiny, takový ty starodávný, který normálně bimbají, no a to já mám vypnutý, já to vůbec nemůžu, mě vadí jakýkoliv, já jsem neurotický příšerně, že mě vadí jakýkoliv, když něco pravidelně třeba tíkalo, tak proto já všecko mám na baterky, všechny přístroje doma, který, a proto mám třeba i budík, který absolutně neslyšný, jo. Já mít budík, který tíká, tak já bych se zbláznil, jo. Nebo hodiny, které bimbají, a tak takhle to mám ty hodiny zavřený a vůbec nejdou. Jo. No, a já musím na noc i ten pramínek vypnout, protože mě to ruší. Hmm. Jo, takže já jsem takový, nebo nesnesu, to jsou takové divadle, to je už, jako, že se mnou dělají srandu, já nesu jakýkoliv houpavý pohyb. Já proto mám se všimně v bytě všechny lampy pevně zavedený a nesnesu třeba, kdyby ta lampa byla na nějakým a začala se trošku hejbat. Když jsme se bavili ještě o těch odchodech maminky, tatínka, dal ti někdo víc citu vlastně nebo naplnění v životě než oni? No to asi ne, to myslím, že ne. A poznal jsi hodnotu přátelství? Na to jsem měl velký štěstí, si myslím, v životě. To je jako zas ten život byl to mě milostrný ke mně, nebo je, že vlastně tím, že vlastně zase mi to v něčem zase nahradilo, že jsem poznal. Anebo, a to záleží, jako jak si člověk ty lidi vybere. To není jenom jako, že mi byli přihraný, ale jako jak taky, jako to i ten člověk má, musí, to je obou stran vždycky, že jo, samozřejmě, že jo. Tak na tohle jsem měl v životě docela štěstí, no. Co pro tebe znamená setkání s Oldou? No to je vždycky to je inspirující. Z obou strany myslím, že to je vždycky ohromně, že vždycky to jako něco přinese, vždycky to není jen tak, jako že bychom, vždycky to má v sobě nějakou úžasnou energii, to má, takhle bych řekl asi. A do života? No tak to taky. Je to součást tvého života už? Jsem už 20 let, co s tím Oldou se známe, tak to je to tak... To už nejde nějak vymazat, jo. To je jako dá jenom nějakým rozhodem říkal, že to je už jako manželství, což je vlastně 20 let je strašně dlouhá doba, no.
Teď si představ, ale že to vždycky byly scény, když jsem dlouho nešel domů, tak matka volala Nadě, anebo Nadě volala matce. A matka vždycky, no tak ještě není doma, no ona taky ještě ne. Tak se vždycky se takhle jako postěžovali, víš. No, jo. Tak to vždycky se tak jako... A ty si pak přišel a maminka řekla, volala Nadě? No, no, vždycky volala Nadě, nebo já už jsem volala kde jsi a to ten nosím za ten 50, někdo ještě stál telefon 50, někdy. Takže vám vzájemně vyčítali... Že nezavoláme, když se někde zdržíme. A vy jste se zdrželi vždycky? No taky, když jsme někde byli spolu, tak třeba... My jsme zdrželi, že vždycky z toho třeba něco vzniklo, jo? Vždycky to nebylo jen tak jako, a ne, že bychom chtěli, ale to byla taková vždycky náhoda, že většina scének vždycky vznikla hroznou náhodou. My jsme nejsme takový tvořivci, že bychom si sedli a řekli, teď vymyslíme sketch. To nikdy ne. To vzniklo vždycky ze situace. Jednou jsme seděli v nějaké restauraci, to bylo asi v roce 90, krátce po revoluci. Říkám, Oldo, představ si, jak by to asi vypadalo, kdyby se jednou učil dějepis v roce 2020 nebo 30, hodina dějepis, jak to asi bude vypadat. A říkám, no ale tak sváně, ty dějí učitele, já budu. No a já jsem začal učitel, no a my jsme za měsíc tu scénku pak hráli pořadu možná Přijde kouzelník, že jo. Nebo jsem byl u Oldy na návštěvě a Karolinka ještě byla malá tehdy a skákala ze skříně na něj jako klíště. A Olda tam chodil jako ten houbař, říkám, že to uděláme do kouzelníka tohleto a to zkusíme, tak Olda pak na mě skákala jako klíště. No a takhle vznikly ty věci, všechno takhle vlastně náhodou. A... O tom mluvím, že to je vlastně součást života a vlastně herecké partnerství. Ano. To je lidská sounáležitost. Ano, no. Co by si nikdy na přátelství neodpustil? Je něco, co si myslíš, že se nesmí udělat? To nevím, o tom jsem... No nějaký podrazy, tak to asi ne, že to, ale to jako to... Ale já si myslím, že právě umím odpouštět je další věc, kterou jako myslím trošku ovládám. A já si myslím, že to je jasně důležitý tohleto, že prostě nebejt zase té spojení s tou píchou a s takovou tou, to jako tohle jako jo. Jsi si vědom svých kvalit určitých? Lidských, profesních. No, protože... Já to mám vyrovnaný, tak já vím i o záporech, i o kladech, no, tak jako to mám takový, je to takový rozumný, myslím, míře, že nic nepřevyšuje, si myslím. Jo. Víš? Cítíš v sobě harmonii? Musím říct, že někdy jo, ale někdy jenom. Tak... A je to většinou po nějakém dobrém pocitu z práce? Nebo... Čeče se zvláštní, když se něco povede, tak z toho nemám dobrý. Já mám taky divný. Je to zvláštní, ale nemám. Já dančím to. Pak jsem takový vždycky jako jak takový váku, když si opravdu vím, že říká tohle bezvadně. Tak já jsem najednou smutný. Já nevím, co to je za pocit, co mám v sobě, ale je to tak, člověče. Upřímně řečeno. Pak samozřejmě, že mám z toho radost, ale nějakou divnou radost. Co je zvláštní. Co ti dává ten pocit harmonie občas? No, že vlastně jsem si v podstatě to, co jsem chtěl, to mám. A pak takový ty věty, jako že člověk je svého štěstí strujcem v podstatě a co si člověk neudělá, to nemá. Tak tohle. Tyhle ty jistoty, kterým pevně věřím. Ano. Popiš mi, prosím tě, ještě, jak si dočet... Počkej, o kom jsme tam... Kinga, je to Kinga, autor knihu, jo, jak to... si dočet tu knihu. Tak, takové, to je jeden z... No právě, ale je to, myslím, dost příkazný takový stav, že nepláčeš na pohřbu tatínka, nebo jen jako máš vlhké oko, ale neroníš tam slzy. No, to je slzy. Zajímavý. A potom dočteš knihu a vypadá to jak u tebe? To bylo tak, že jsem večer nehrál, byl jsem nějak doma a teď jsem si začet do knihy z autora Kinga. A já jsem dostal od Lenky Termerový takový svazky Kingovy takového románu Zelená míle se to jmenovalo, bylo to z prostředí věznice, kde vzpomíná takový velmi starý pán, který tam dělal tehdy jako bakaře v té věznici a vzpomíná, vypráví takový jeden příběh, takový vlastně je v takovém útulku právě, kde budu jednou já pro ty starý lidi a vypráví to jako retrospektivně se to odehrává a vypráví takový příběh, který se tam stal v 30. letech takového justičního omylu. A tak jsem si doma lehl, že si to budu číst a teď jsem to začal číst, jo. Ale to bylo tak strašně dojemný, ale tak opravdu tak strašně, že já jsem ležel v posteli v tom bytě sám a teď jsem to čet a teď jsem udělal a jsem to tak brečel, tekly úplně a mě úplně bubliny z nosu. Ale to bylo tak strašně, já jsem se a zároveň vnitřně tomu smál, jak to asi musel vypadat, kdyby někdo viděl, jak tam takhle čtu a teď to do toho, a už jak už, tak říkám, tak jsem blbě, tak nebržitě, tak a chvilku jsem čel a pak zase to a z toho jsem se to tak ponořil, tak mi ty slzy stejkaly, no to bylo něco šílený, jo. Tak to já se nechám ale hrozně takhle dojmout, takovýma věcma. Ještě bych měla jednu prosbu. No. Nádherně jsi mi popsal věc, kterou já jsem bohužel neviděla, tu jeptišku ze Špátova dokumentu. No tak to byl vůbec velký, to můžu teda říct.
to bylo úžasné celý, jak on vyprávěl o těch filmech, jak to točil, jak to vznikalo, jak jako vždycky nějaký příběh měl s ním spojený. A byly tam úžasné věci v těch dokumentech. Právě tím, že to byly dokumenty, že to jako nic tam ty lidi nehráli a že tam byly za sebe v těch nejintimnějších a takových těch nejcivilnějších, ale zároveň obrovských jako proměnách a situacích zachycený. Jo. Tak tam byla třeba taková stará jeptiška, která tam jako vyprávěla o tom svém životě, jakože to je nádherný, že vlastně ničeho nelituje, že je šťastná a krásně taková paní, to byla už prostě v tom úboru, že byla jaký bylidičky měla. A teďka Špáta říkala, teď se dívejte, jak ta paní se do sebe ponoří najednou, jo. A on tu kameru nechal dlouho jet a teď opravdu jste viděli nejen tu paní a jak postupně, jako z toho smíchu, jakože ta paní šla najednou do sebe a teď se ta paní najednou v sobě ztratila, jo. A to je něco tak úžasného najednou, když tohle to sledujete a to se v té tváři odehraje, ale není to vlastně od herce, je to od člověka, který jako nic nehraje, jenom vlastně to opravdu skutečně prožije, jo. A na tom detailu to vidíte, tak to pro lidi a pro mě jako třeba pro herce, to jsou momenty, na které já do smrti nezapomenu a které se mi vždycky, třeba až budu nějakou roli takhle hrát, a tak se mi to nejenom vždycky někde vybaví a určitě se na to nějak vzpomenu, protože to jsou věci, které mě dovedou úplně zmrazit a to mě taky úplně vstoupily, musím říct, že do očí jsem tohle to viděl, jo. A to jsou úžasné věci teda, to jako. Když odečtu teď, že jsi herec, ty jako člověk, Jirka Lábus, chtěl by si se umět takhle v sobě ztratit? Nebo umíš to? Já se ztrácím furt a opravdu velmi často se ztrácím, teda musím říct. A je ti to příjemné? Já o tom nepřemýšlím, prostě se ztrácím. Kdyby já ztrácím i věci. Tak jsem ztratil peněženku před měsícem, ze vším, co jsem tam měl, já jsem nepoučitelný, já jsem vždycky říkal, nedávej si tam vždycky doklady. Já říkám, no jo, a stejně si ten tam a všechno jsem ztratil. A už mám novou a už čekám, že ji ztratím znova. Zase si dávám jen do té kapsy, málo lidi dám do té náprsní kapsy pořádně a každý mi to říká, vždycky na to zapomenu a lidi jsou nepoučitelní. Tak to už je zase takový zvyk, že? To je ten zvyk a u mě ten zvyk je velikou roli, s tím tvrdím i. Když se takhle ztratíš v sobě, to je možná ten přesný termín, který jsem předtím neuměla najít. Ano. Když se takhle ztratíš v sobě, je ti tam dobře? Asi jo, prostě jsem někde jinde. A jak se stane, že se potom vrátíš? No hned, když mě to vyruší něčím, to jo, už jako stačí. Nebo i sám, jenom si takovou říkám, prostě, co vlastně já to člověka vůbec neposlouchám, co říká. Když se třeba takový tvářím. Jo, vlastně ano, takhle. Proč si myslíš, že jsme my jako lidi na světě? Má to nějaký smysl? No, že to smysl má. A nevím, jestli jsme sami. Mm-hmm. O tom proč přemýšlím a doufám, že se to brzy dovím. Věříš, že se to ještě dovíš za svého života? No, já si myslím, že ta technika jde takovým vývojem, že já si myslím, že třeba se to dovím. No. Ale já bych byl hrozně, aby jsme nebyli sami, protože si myslím, že to by nám ztrácelo ty řebínky konečně. Mm-hmm. Ty sám věříš ve svůj vlastní smysl existence? Ano, já věřím dokonce, já věřím každou jedinečnost každého člověka, záleží na okolnostech, na genech a na něm samozřejmě, jak to všechno si to, jak se to zařídí. A ty máš kolem sebe takové zvláštní shromáždění žen, typu Jaroslava Hanušová, Fialka, no, Jana Fialová, no, že jo, no. Nebo paní Tomášová, no. To jsou takové, jako opravdu rád je střídavě vydáváš ze své manželky. Jak bys charakterizoval tenhle typ žen, kterými se obklopuješ? To jsou velké osobnosti v malém státě, takhle bych to nazval. Jednou každá... si řekl, že to jsou typy podkarpatská Rus. Jo, to se napsá do knížky, Sárovko, to si pamatuju, no. To by pak Fialka dala, já ti dám podkarpatská Rus. To mě hnala. Myslíš to si, že... Rázné osobnosti, já mám rád takový lidi, kteří jsou takový nezaměnitelný a to jsou opravdu nezaměnitelné ženy. Jsi přesvědčen, že anděl je ženského rodu? Ne, já jsem anděl chvílema. Umíš se modlit? Maminka dokonce chtěla být jeptiška, musím říct. Dokonce snad byla v jednu chvíli, nebo asi půl roku v klášteře. No ale pak se to přece nějak jako rozmyslela a tak mě vedla k tomu náboženství, že já jsem jako dítě chodil ve druhé třídě, asi nebo ještě ve třetí do náboženství, to bylo dobrovolný. A můžu říct, že každý den děkuju Bohu. Každý den já děkuju Bohu.